Dobrý den, sledujete náš rozhovor a dnes si budeme povídat o tom, jestli se náhodou neblíží konec průmyslového vzdělávání. Mým dnešním hostem je ředitel střední průmyslové školy strojnické ve Vsetíně Miroslav Václavík. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, pořád platí to, že průmyslová škola je vždycky taková ta druhá nebo třetí volba u studentů, kteří se snaží dostat na střední školy, nebo je to jinak? Je to těžká otázka, protože je tam poměrně velký rozdíl, z jaké rodiny například ti uchazeči pochází, protože pokud je to uchazeč, který má v rodině nějakého strojaře, tak myslím si, že třeba u nich jsme zrovna na té první volbě, ale ten trend je spíše klesající a teď se setkáváme s tím, že zájem je převážně o ty humanitnější obory, o ty všeobecné obory a ty technické obory sami o sobě teď mají ten trend klesající. No. Co to znamená klesající? Jak moc je klesající, řekněme, v průběhu desetiletí? Je to klesající asi tak, že to pociťuje nejenom naše škola, ale spousta nebo drtivá většina škol, které se zabývají strojařinou. A můžeme to srovnat s nějakými 10-15 lety, ten pokles zájmu je tak o 40%. Což je tedy podstatné číslo docela, jak moc to tedy ohrožuje, řekněme, náš průmysl. Pravdou je, že spousta těžkého průmyslu se přesunula do Asie, nebo už to nedělají naši lidé, ale možná i ty obory se tím pádem mění tak, aby byly více high-tech. Čím to je tedy, nebo jak to vidíte? Česká republika, tak jak všichni víte, tak je v průmyslová země. To ještě o to víc to platí o Zlínském kraji, který je vyloženě strojářský, průmyslový, už dlouhodobě. A jinak, co se týká třeba takového toho těžkého průmyslu, tak tady ve Zlínském kraji zastoupen vlastně téměř není. Takový ty těžké hutě, slévárny a podobně, to je spíše zastoupené u těch sléváren v menší míře. A ten průmysl se už přeorientoval na takové ty moderní technologie. No a ve výsledku spousta lidí to ovšem vnímá tak, že prostě ta strojařina je špinavá, není perspektivní, což rozhodně není pravda, ale fabriky už dávno takto najeli a myslím si, že taková ta určitá pověst té strojařiny musí být nějakým způsobem zlomená a přesvědčení být ti lidé, kteří mají například své děti v tom věku základní školství. No a poté, abychom to pocítili i my na středních školách a poté i ten průmysl. Takže Zlínský kraj je průmyslový, Vsetínský region také a spíše se potýká s nedostatkem těch odborných kvalifikací na té strojařské bázi. Jaká tedy je ta strojařina, když není špinavá? No rozhodně ten posun je obrovský. Myslím si, že spousta lidí, která je třeba v tom už středním věku, a má zkušenosti tím, jak třeba chodili na exkurze a podobně, tak by se opravdu hodně divili, jak se ten průmysl vyvíjí. Prostě firmy investovaly obrovské prostředky do toho, aby se zmodernizovala ta výroba, protože lidská práce se stává samozřejmě čím dál drahší a je nahrazována ta manuální činnost velmi už robotickými linkami, různými automatizovanými systémy. A k tomu je právě zapotřebí i ten personál, který bude technicky zdatný. Takže ti lidé, kteří pracují u těch pásů, tak jak jste třeba zmínila, nebo jak někteří lidé to vnímají, tak jsou samozřejmě upozazováni, protože máme už k dispozici technologie, které je nahradí a bude nahrazovat ten moderní průmysl čím dál víc. Ale budou zase potřeba ti lidé, kteří ty linky budou obsluhovat, budou je nastavovat, budou muset mít povědomí o tom, co se děje, jak se to dá ovlivnit, no a ty nároky na tu odbornost budou čím dál vyšší. To je možná ten důvod, proč ten zájem o ten obor je malý, že to možná i souvisí s tím, že to chce velkou znalost matematiky, geometrie, deskriptivní geometrie, fyziky a tady těchto technických předmětů. Jak si vlastně na tom tak nějak stojíme a souvisí to i s tímto? Lidé třeba mají to povědomí o tom, že když budou studovat průmyslovku, takže tam je obrovské množství matematiky. Já bych to úplně takhle nevnímal, protože ta matematika je spíš aplikovaná. Ve výsledku, co si budeme říkat, dneska mají možnost i
vlastně tu matematiku opustit tím, že si zvolí například maturitní předmět jazyk. Takže ta matematika je samozřejmě zastoupená o něco větší míře než třeba na těch humanitních školách, ale zase je aplikovaná. A rozhodně třeba ta středoškolská matematika není nějak složitá, je to spíše o tom, aby se pochopila a zejména jako aplikovalo to využití té matematiky. Takže rozhodně bych z toho strach neměl. A jinak je to samozřejmě provázané a v každém případě ten člověk, když už třeba tu školu vystuduje, tak bude muset se smířit s tím, že je to celoživotní vzdělávání, pokud chce v tom oboru být úspěšný. Takže my se snažíme těm žákům a rodičům samozřejmě také někdy připomínat, že vlastně maturitou to nekončí, no a budou se muset vzdělávat, pokud chtějí být dobří v tom oboru celoživotně. Tak nakonec to asi platí ve všech oborech, že stejně tak lékaři a jiné obory se musí pořád vzdělávat. Jakou tedy má, řekněme, student střední průmyslové školy strojnické perspektivu? Co mu zaručí to, že třeba opravdu neskončí jako ten dělník v nějaké fabrice? Tomu úplně tím, že vystuduje naši školu, nikdo nezaručí. Tam jde o to, jakým bude mít ten postoj k tomu, aby na sobě dovedl pracovat, aby neustal jakoby v takovém tom přehledu o tom, co se děje. Jinak z naší školy odchází cirka 70% absolventů na vysoké školy a jsou opravdu úspěšní. To znamená, nejsou to jenom ti, kteří ty vysoké školy chtějí zkusit, ale skutečně máme tu úspěšnost našich absolventů i v následujícím terciálním vzdělávání vysokou. Takže je to spíš o tom postoji těch lidí a pokud ten člověk mladý chce něčeho dosáhnout, tak samozřejmě ta úspěšnost se určitě dostaví, když na sobě bude pracovat. Takže mohou na vysoké školy, předpokládám, že technického charakteru. A jako co oni končí, to znamená, v jakých profesích se uplatňují vaši absolventi? Máme takové ty statistiky, snažíme se zjišťovat to, kde vlastně ti naši absolventi odchází, snažíme se zjišťovat i kde například pracují a my máme asi to štěstí, že ten obor, který vystudovali u nás, tak drtivá většina v něm pokračuje. Nejenom v tom studiu, tak jak jste zmiňovala, ale i poté v té profesní kariéře. Takže není to tak, že třeba by, dejme tomu, spousta odcházela úplně mimo ten obor, ale skutečně v něm pokračuje. Máme to takhle zjištěné, jsou to i celorepublikové určité statistiky, že zrovna ta strojařina je taková, že když si ji někdo vybral a vystuduje, tak v ní v drtivé většině bude pokračovat. Takže to není tak, že se, řekněme, slečny, které absolvují průmyslovku, tak jak to bývávalo dřív, snaží upíchnout někde jako administrativní síla pomocná? My třeba těch slečen na té čisté strojařině tolik nemáme, to je pravda. Jsou tam, ale jsou spíše v menšině zastoupené. My jako na průmyslové škole máme i obor ekonomika a podnikání, se zaměřením na řízení jakosti. Tam už těch slečen, těch děvčat studuje podstatně víc než na té strojařině, takže už je to tam vyvážené, tak přibližně 50% hochů a 50% děvčat. No a je pravda, že zrovna tento obor by se dal nazvat takovým tím měkčím oborem, ale ta strojařina tam je zastoupená s tím, že mají tu možnost tito naši absolventi se uplatnit jak na té ekonomické profesi, tak potom i na té profesi toho meteorologie a řízení jakosti, což je obrovsky vyžadovaná kompetence pro ty pracovníky, protože to není jenom o tom vlastním měření, ale o práci se zákazníkem a o určitých certifikacích, které ty podniky prostě musí splnit, jo, různé normy. No a na to myslím si, že ten obor je vhodný. A zrovna i ti, kteří třeba nechtějí se tak třeba učit o tom obrábění a tak dále, tak je to ta cesta, jak udělat technicky zdatného člověka a nemusí mít strach, že by třeba si nemohl vybrat například i tu profesi, která by byla jakoby méně studářská, ale rozhodně uplatnitelná. O absolventy kterých oborů je největší zájem? Kteří studenti nebo absolventi jsou nejdříve rozebráni? My spolupracujeme s řadou regionálních i vzdálenějších firm a je pravda, že je to vždycky takový ten boj o každého našeho absolventa, takže se snaží samozřejmě firmy získávat tu možnost oslovit ty naše absolventy, aby k ním mohli jít pracovat.
Tady je to opravdu ale ovlivněné i tím, co jsem řekl, že velká část těch našich absolventů pokračuje na vysoké školy, takže přece jenom na ten trh práce se dostávají později. Ale ten zájem je jak o ty čisté maturanty, tak samozřejmě i o ty vysokoškoláky. Takže firmy mají tu snahu vlastně spolupracovat i z toho logického důvodu, že nejenom, že chtějí pomoct škole, ale samozřejmě i očekávají jakýsi ten zájem a nahrazování těch třeba pracovníků, kteří odcházejí do důchodu, tou novou silou. Takže je to jakási taková vyvážená spolupráce. My jsme rádi, že máme možnost se do té firmy podívat. Dáváme tam třeba i naše učitele na stáže, i dlouhodobější stáže. A zase na druhou stranu ty firmy taky očekávají i takovou tu spolupráci tím, že o té firmě se ví a že ti žáci získají ty informace o ní, že se i ti žáci můžou do té firmy podívat a ty nabídky třeba té práce dostanou. Mě zajímá ještě jedna věc, taková, možná je to pro vás taková neúplně příjemná otázka, ale jaký je rozdíl mezi absolventem nějakého učňovského oboru a absolventem průmyslové školy? Ve smyslu, když odejde po maturitě do nějaké firmy, má tento maturant, který vlastně nemá žádnou praxi, ale řekněme má více teoretických znalostí, má možnost získat lepší pracovní pozici, než třeba člověk, který udělá učňák, má výuční list a má už tu praxi nějakou? My té praxe, tak jak jste říkala, nemůžeme nabídnout při tom našem oboru tolik jako učňovské školství, to je pravda. My praxi máme i vlastní dílny, ve kterých probíhají ta výuka praktického vyučování. Je to hodně individuální. Je pravda, že ti naši žáci jsou absolventi lépe připraveni po takové zřejmě té stránce toho dalšího rozvoje. To znamená, jsou připraveni na to, aby byli schopni například i nahradit na spoustu pozic člověka, který je vyučen, pokud o to budou mít zájem. Jo, takže myslím si, že ti naši absolventi mají jakoby o něco, ale nechci to paušalizovat, ale o něco větší potenciál třeba pro to další vzdělávání, které je důležité, i když už budou pracovat v té firmě. Takže prostě, ale je to individuální, nechci tvrdit, že nějaký vlastně člověk, který je po vyučení, třeba toho to nemůže dosáhnout. Mám spoustu zkušeností s tím, že například i člověk, který se jenom takzvaně vyučil, dodělal si třeba maturitu, studuje na vysoké škole a dokonce znám člověka, který udělal i doktorské vzdělávání na univerzitě, takže je to vždycky o té individuálním tom přístupu. Máte povědomí, kolik lidí, kteří absolvují vysokou školu technického charakteru, která se studuje buď to v Brně nebo v Praze povětšinou, kolik vlastně lidí se do toho regionu zpátky vrátí? Někteří tam pro nás bohužel zůstávají zakotvení tím, že přece jenom jsou ovlivňováni těmi firmami například v těch větších městech. To je pravda. Firmy se snaží například působit na ty studenty i přímo v těch krajských městech, což taky má tu možnost, aby ten člověk byl takzvaně zlákán zpět. Jo, takže ano, je to určitý boj mezi tou konkurencí těch firm, které můžou přece jenom blíž spolupracovat s tou univerzitou a být víc blízko těm studentům, kteří tam studují. A potom ty firmy, které jsou tady, tak musí prostě být aktivní a například se účastnit některých těch veletrhů vzdělávání a být viděni i na té vysoké škole. Takže je to vždycky o tom přístupu té firmy, jakou strategii zvolí. Ale je pravda, že zase firmy, když jsou aktivní například i u toho středoškolského studia směrem třeba k naší škole, tak oni, ti naši žáci o těch firmách ví a myslím si, že ví i co by jim ta firma mohla třeba po skončení studia vysoké školy nabídnout. Takže je to, myslím si, že ty firmy dělají tu práci poměrně dobře, ale je to vždycky samozřejmě těžší, když už ten člověk je například těch 5 let mimo ten vsetínský region. Proběhly přijímací zkoušky, nebo aktuálně probíhají přijímací zkoušky, které mají trošku nový systém. Studenti nebo zájemci o studium mohli podat 3 přihlášky, všechno probíhá elektronicky. Máte už vy představu, jak si na tom budete stát v tom nadcházejícím školním roce? Respektive, jaká je tam disproporce mezi, řekněme, obory, které
o které je zájem mezi studenty a obory, které chtějí podporovat ty firmy? Firmy samozřejmě budou zejména podporovat tu odbornost. To je celkem logické i z jejich strany. A ten zájem my samozřejmě tak nějakým způsobem se snažíme vlastně vyhodnotit, protože není to jenom o těch počtu přihlášek, protože, jak jste správně zmínila, tak tři přihlášky znamená to, že vlastně o tu část těch přihlášek na školách středních je více. My spíše se snažíme zjišťovat tu prioritu těch rodičů a těch potenciálních uchazečů, co si vlastně za školu zvolili na prvním místě, protože je to o jakési té strategii, do které my ani teď nemůžeme úplně vidět, jakou zvolili rodiče. To znamená, ti, kteří máme tu prioritu číslo jedna, tak s těmi spíše předpokládáme, že mají ten zájem o ty naše obory. Na té prioritě dvě, tak to už je samozřejmě o tom, jestli se dostanou na tu svoji vysněnou školu, kterou mají na prvním místě. My předpokládáme, že budeme vypisovat i druhé kolo přijímacího řízení, ale to bude až za ten měsíc. Takže z toho tak nějak vyplývá, že ta priorita číslo jedna průmyslové školy, že těch zájemců není tolik. U studářů je to tak, že bychom měli i díky této prioritě, kterou už známe, tak otevřít dvě třídy, protože do jedné třídy by se nám to určitě nevešlo a máme i povolené dvě třídy těch takzvaných čistých studářů. No a máme obor ekonomika a podnikání a ponovu takový staronový obor technické liceum, což je gymnaziální typ vzdělávání, které směřuje spíše na to, že opravdu ti naši absolventi by měli odcházet převážně na univerzity, na vysoké školy. Tam je ta situace o něco méně jasná, protože například o ten obor ekonomika a podnikání, tak tam spíše ten zájem směřuje na ty čisté ekonomické třídy, na čisté ekonomické obory jiných například škol, ale my máme tu přidanou hodnotu i uplatnitelnosti do těch firem právě na těch technických pozicích. To technické liceum, které jsem tady zmiňoval, tak je pravda, že se o něm až tolik asi ještě neví, i když jsme inzerovali takové tu nabídku, tak uvidíme, jak dopadnou uchazeči zejména o ty čisté gymnázia a jestli například potom začnou zvažovat, že by si podali i tu přihlášku do druhého kola směrem k nám, což samozřejmě uvítáme. Takže to technické liceum, jestli to vnímám, tak je to taková trošku druhá volba hned za gymnáziem, protože gymnázium je taky vlastně jakýsi základ pro studium na vysoké škole. Ano. Takže je to taková lehká konkurence gymnáziu. Ano, technické licea obecně teď znovu začínají být více nabízena školám. Aby jsme vůbec mohli ten obor otevřít, tak samozřejmě musel to povolit zřizovatel. A je to vlastně obor, který je mezi gymnáziem a průmyslovou školou. To znamená, není tak zaměřen na tu studařinu, i když samozřejmě ta studařina tam a elektrotechnika je prostoupena, ale je tam více posílená taková ta oblast třeba té přírodní vědy. To znamená, je tam o něco více fyziky, mají tam malinko více matematiky, jsou tam i obory všeobecně vzdělávací, které jsou povinné podle rámcových vzdělávacích programů. Což potom pomůže těm studentům opravdu na těch vysokých školách, že nebudou mít ten deficit toho vzdělávání. Je to tak. Pane řediteli, ještě na závěr se vás zeptám, co děláte pro to, aby o technické obory byl větší zájem? Protože ten menší zájem pociťují vlastně všechny školy v regionu, ale myslím si, že i celorepublikově, tak my jako ředitelé středních škol, které nabízejí tyto obory, tak už intenzivně pracujeme přibližně 3/4 roku na to, aby jsme nějakým způsobem mohli zvrátit tenhle nepříznivý trend. No a nazvali jsme to Zachraňme strojírenství. Spolupracujeme i s naším zřizovatelem, se Zlínským krajem, spolupracujeme s řadou firem. Už jsme se mnohokrát setkali my jako ředitelé škol, například včera jsme měli více než hodinové setkání. No a připravujeme vlastně kampaň, která bude podpořena finanční částkou jak od našeho zřizovatele Zlínského kraje, tak i příspěvky firem, které se do toho chtěli a chtějí zapojit. No a budeme se snažit díky tomu otevřít tak oči těm lidem, aby nahlédli do té strojařiny, jaká skutečně v této době už je. To znamená,
předpokládám, že se schválí určitá reklamní kampaň, firmy se otevřou nejenom těm žákům ze základních škol, ale i třeba jejich rodičům, zájemcům, tak aby si mohli prohlédnout ty prostory tak, jak vypadají, jak vypadá opravdu moderní firma dnešní doby, aby viděli, jaké jsou uplatnitelnosti z těch strojářských oborech právě v těchto firmách. Takže je to věc, která je teď čerstvá, která už se rozjela, už je tam i poměrně zajímavá částka, kterou firmy na takovouto kampaň a na všechny ty další věci, které s tím souvisí, bude muset být vynaložena. No a bude to ale běh na dlouhou tráť. Určitě to není tak, že bychom za jeden rok si řekli, tak máme vyhráno, určitě ne. Prostě je to určitě mnohaleté úsilí, tak aby ten trend, aby ta křivka se zase dostala tam, kde si myslím, že nejenom my jakož střední školy chceme, ale zejména budoucí zaměstnavatele, protože tam hrozí to, že prostě ty firmy by musely i ty moderní provozy uzavírat a prostě hledat místo tam, kde technicky zdatní lidé jsou. Dámy a pánové, mým dnešním hostem byl ředitel Střední průmyslové školy strojnické ve Vsetíně Miroslav Václavík. Díky za váš čas, za rozhovor a ať se vám daří. Nashledanou. Děkuji, hezký den.